Tak první otázka na vás je, když se krátce představíte, odkud přicházíte a možná úplně jenom takový první jako pocity, s čím jste dneska přijeli, co vám běhá právě teď hlavou. Takže velmi krátce předám takhle po kruhu. Teď to budem povídat. Dobrý večer. Já se jmenuji Šárka Hrousková a přijela jsem z východních Čech, z Dolního Újezda u Litomyšle. Žiju tam od roku 90 a jinak pocházím z Ostravy, takže ta Ostrava ve mně taky nějak je a pořád se s ní vyrovnávám nějakým způsobem. Dnešní den byl příjemný od rána, potkala jsem spoustu zajímavých lidí, které jsem neviděla dlouho, třeba ve vlaku, na autobusovém nádraží. A pak jsem se šla ještě před tímto setkáním přiblížit se Ostravě na výstavu Viktora Koláře ke zvonu fotografie, které právě tu moji Ostravu znázorňují, tak jsem tam byla taková trošku smutná, protože to na mě nepůsobí až tak úplně pozitivně, i když cítím, že tam patřím do toho světa taky. Takže to mám tak propojené a ještě bych chtěla říct tady směrem k Lence, že vlastně ona zažila ve Stříteži takovou moji chvilku nedůvěry vůči tomu, co se bude teď třeba odehrávat, ale dneska jste mě dostali. Děkuju. Děkuju i díky té hudbě třeba. Děkuju. Dobrý večer. Já se jmenuji Michaela Formanová a přijela jsem ze Všenor, taky vlakem, a kde žiju vlastně asi 4 měsíce. Předchozí celý život jsem žila v Praze, takže teď vlastně jsem v takové době zakořeňování na novém místě. No a převládá momentálně ve mně tréma, pocity nepatřičnosti, co tady vlastně budu povídat, a zároveň velká čest, že se můžu potkat s tolika zajímavými osobnostmi. A jsem zvědavá, co bude dál. Tak já jsem Jana Hradilková a protože moje hlavní téma je, myslím, tak spontánně teďkon vyřčeno svoboda a lidská odpovědnost, tak jsem se budu snažit být odpovědná tomu, co jsem dosud slyšela tady. A napadly mě 2 básničky, které jsou dílem posledních možná 2 let. Tak já je řeknu, jestli dovolíte. První je, to jste mi přivedli na to s tím světlem. Všichni jsme stále těmi, kými jsme byli v bodě počátku. Jen světlo s námi hýbá. A tak je to v pořádku. To je jedna. A pak druhá. To je o slovech, protože jich bylo hodně. Slovo zmůže moc i ukrátit dlouhou, těžkou noc. Jen pokud je vyřčeno, nikoli však mrveno. Díky moc. Já děkuju Janě, že mi připravila tak hezky půdu. Takže já teda žádnou básničku neumím, ani jsem žádnou nenapsala. Já jsem přijela ze Sudet, přijela jsem dneska přímo z jedné zaniklé obce, která se říkalo kdysi Kamenná Výska, potom Horní Výska, kde máme tábor pro asi 30 dětí, workshop, kde se snažíme tu vesnici probudit k životu, nebo teda probudit k životu těžko, ale prostě připomenout jí, že tam byla. A takže, protože od pondělka už tam jsme, a tak jsem spíš úplně teď vyčerpaná a plná jiných zážitků. Přijela jsem taky vlakem ze Stříbra a
vzala jsem to svojí cestou. Jela jsem na hlavní nádraží a šla jsem přes Václavské náměstí, kde vždycky zajdu pozdravit ty moje kluky. Dva, co tam jsou. No a pak jsem šla sem. Takže dobrý večer, já jsem David Svoboda, přijel jsem z Dolní Rovně, od Pardubic. Jinak původně jsem z Prahy a jsem asi 10 let teďkon teda v tomhletom regionu. Tam jsem se hodně zasídlil, ubydlel, s ženou máme 3 děti a 2 v pěstounské péči jsme měli. Jeden už je zpátky u táty a ten nejstarší se teďkon je takový, jako že se osamostatňuje, tak mu držíme palce. A dneska jsme měli takový hektický den, protože jsme ještě vezli Madlenku na letiště, letěla do Skotska za strejdou poprvé v 16, takže jsme tak s ženou, tak aby jsme to všechno stihli. A jsou to takový ty rodičovský obavy, aby všechno dopadlo dobře a dobře doletěla, takže jsme si říkali, když jsme se měli, že už nám ty děti nějak rychle vyrostly, takže takový povzdech a zároveň radost toho, že je máme. Já budu teď mlčet. Děkuji za to představení, tak já se vemu zase tady zpátky ten kruh. A dávám druhou otázku. Úplně jako v krátkosti, jsme říkali tak, jako, že to zkusíte do 1 minuty. Řekněte takovou jako krátce vaši esenci toho, co děláte, čemu věnujete vlastně pozornost, na čem vám záleží. A možná nějaký bod, který byl důležitý právě pro to, co děláte, čemu se věnujete, čili co je s váma spojeno a byl ten bod zvratu k tomu, že se to děje. Tak vemu to zase zpátky po kruhu. Já jsem vystudovala výtvarnou pedagogiku a bohemistiku, ale to jsem se nikdy nechtěla věnovat té češtině, takže naštěstí tu výtvarku dělám a snažím se unikat takovým těm klasickým školám. A dospělo to až tak daleko, že jsem si založila vlastní školu výtvarnou a učím děti výtvarku, ale to slovo učím asi není úplně přesné. Jsem u toho, když oni tvoří. A jsem ráda, když se jim daří a učím se od nich možná. Takže a bod zlomu byl, nevím jaký, ale určitě tam bylo to rodinné zázemí, kde všichni kreslili a všichni malovali a každý v rodině něco takového dělal, takže ne na profesionální úrovni, ale prostě to nemohlo dopadnout jinak, než že taky kreslím, maluju a motám se k mám toho. Děkuji. To, že jsem si vymyslela školu, vzniklo tak, že jsem prostě nikdy nebyla spokojená ve škole, kde jsem musela dodržovat určité mantinely, prostě vždycky mi tam vadil nějaký vedoucí pracovník, tak jsem se sebe udělala vedoucího pracovníka, sama sobě si řediteluju a jsem spokojená. Já sice vypadám jako velmi introvertně, ale asi tam něco bude divného. Děkuji. Tak tam byla otázka, ta hlavní motivace. Jasně. Tak čemu já se snažím věnovat a co je vlastně taková moje cesta hlavní, je být vědomý rodič. To je prostě teďkon moje velký téma, už 7 let a bod zlomu teda přišel vlastně zrozením mých dětí nebo početím mých dětí, takže takhle jednoduše. A taky beru vlastně ty děti jako velký učitele. A nejenom ty svoje, ale tím, že vlastně jsme před 4 lety založili lesní školku a teď už 2. rokem bude i lesní škola, tak těch učitelů máme daleko víc. To je všechno. Tak mi to připomíná situaci, kterou procházím dost často, jako že se mě někdo zeptá, a co ty děláš, nebo co seš, kdo seš. A já jsem měla největší úspěch, když jsem pracovala pro společnost Ashoka, která vyhledávala taky lidi jako trhlí, kteří jsou tvrdohlaví a jdou teda za svým.
Tak jednou jsme byli na takovém srazu v Polsku a já už jsem měla dost toho kecání a prostě sedla jsem si do autobusu, jeli jsme na to, do Toruně na jezera a sedla jsem si tam, doufala jsem, že si se vedle mě nikdo nesedne a sednul se vedle mě pán, který vypadal jako homeless. A zeptal se mě právě na tu otázku, a ty seš co? A já jsem se nějak podívala a řekla jsem, já jsem nic. A ukázalo se, že to je milionář z Velké Británie. A že se mu to strašně líbilo, tato odpověď. No, tak já jsem prostě prošla mnoha příběhy. Kateřina to ví, tak já myslím, že se můžete, že to se píše ještě. Ona to se píše, bude to na webu. Ale v podstatě, kdybych to měla shrnout, tak je to vytváření prostoru pro, zase se vracím k tomu slovu odpovědnost, vytváření prostoru pro svobodný tvůrčí bytí. Ať už to bylo přes gender studies, potom přes Ašoku, pak jsem vlastně založila občanské sdružení Berkat, které bylo odpovědí na to, co se dělo v Čečensku, vlastně odpovědí na druhou válku v Čečensku. A bylo to ne jenom proto, že bychom chtěli dělat nějakou humanitárku, protože té humanitárky bylo díky českému zlatu tady, co jsme měli Člověku v tísni, hodně, ale spíš jsme chtěli víc vstříc lidem v Česku, který každý za sebe chtěl nějakým způsobem přetavit tu emoci, která tady tenkrát byla a která už teda zmizela, ale tenkrát tady byla. Takže jsme byli takový servis pro lidi, kteří chtějí něco za sebe vyjádřit, teda vyjádřit odpovědný postoj k té válce. No a teď už třetím rokem se věnuju něčemu, co je taky velice podobné tomu, co se tady odehrává. Já tomu říkám jiná mapa, a ne cesty za radostí a hrdostí. Jezdím po zemi a říkám tomu takový vzdělávání pro dospělé, jakože pořádám debaty s lidma v různých hospodách. A je to taková škola kritického myšlení a Mirka jednu zažila, že jo, v úterý. Tak je to sranda občas. A je to dobrý. No, tak to je tak asi všecko. Tak já děkuju. A teď vůbec nevím, co mám říkat. Protože nevím. Já jsem začínala trošku jinak než paní Šárka. Já jsem byla svým ředitelem už teda v 18 letech, protože jsem nastoupila do školky v jedné malé obci na jihu Čech a tam jsem si byla sama sobě učitelkou, uklízečkou, kuchařkou i teda ředitelkou, takže tak jsem začínala vlastně tu práci s dětma já. A proč to dělám a jak jsem se ocitla v Sudetech, ani nevím, pocházím z jižních Čech a tatínek, když jsme se tam stěhovali, mi říkal, ty jdeš do pohraničí a já jsem říkala, tatí, prosím tě, pohraničí, to bylo 45. A když jsme se tam přestěhovali a začali jsme tam žít, tak jsem zjistila, že to je prostě pohraničí pořád. A je to dobře. Je to i dobře, i špatně. Je to prostě krajina, která je hodně zkoušená, ale taky hodně krásná. Tak mě osud zavál do oblasti, kdy jsem se potkal s mladýma lidma, kteří vyrůstali v ústavní péči dlouho a zjistil jsem, že jsou v situaci, že nemají nikoho okolo sebe blízkého, že tam chybí vztahy dlouhodobí a že byli vytržený od někoho, kdo jim měl být na blízku. Tak jsme se s kolegama začali zabývat otázkou, co s tím dál, a začali jsme podporovat vlastní rodiny, aby děti nemuseli odcházet, aby ty rodiny byly podpořeny v tom, že děti tam můžou zůstat. A pokud to nejde, tak aby děti teda šly do náhradní rodinné péče a aby děti měly vlastně někoho blízkého od malička, kdo je má rád a mohli tam vyrůstat. A bohužel ještě v současné době se děje to, že velmi
velmi lehce se stane to, že to dítě se odebere z rodiny a ten návrat potom do rodiny je někdy dlouhý a těžký, tak se snažíme o to, aby ten systém se posunul dál a krůčkama v podpoře některých rodin se snažíme to, aby to zvládli, aby ty děti mohly zůstat u nich a podporujeme pěstouny k tomu, aby tu situaci těžkou, kdy ty děti tam přijdou někdy se zkušenostma, se zážitkama, které jsou velmi náročné, tak aby to společně zvládli a tam se potom, tam jsou právě ty příběhy, o kterých se my zase učíme, protože je to někdy velmi zamotaný tím, že tam jsou ještě vlastní rodiče, tetičky, strejdové, takže ty děti mají okolo sebe hodně lidí, ale já jsem se teďka vlastně v poslední době uvědomil, že ty děti to vlastně tak moc nevadí, kolik těch lidí okolo je, ale že důležitý je, aby tam byl ten vztah, aby ty lidi měli rádi a aby to bylo opravdový, a takže se snažíme, aby děti co nejdřív, pokud je to možný, tohleto zažili, pokud nemají štěstí vyrůstat ve vlastní rodině milující, protože to nejzásadnější období je ten úplně nejmenší věk a bohužel jsme jedni z mála zemí na světě, kteří ještě mají kojenecké ústavy a kde ty děti bohužel teda jsou měsíce, někdy roky. Děkuju. Tak já se teď beru na prostor a teď jsme teda vlastně v té části otázek, takže Kačko, můžeš položit první otázku, já tady dávám doprostřed kámen, včetně mikrofonu a budu podávat, kdo budete mít prostě pocit, chuť odpovědět, tak je to na vás. Tak zaznělo tady několikrát, že děti jsou našimi učiteli a já bych se chtěla zeptat z tohoto pohledu, když teda máte pocit, že děti nepotřebují vychovávat, nepotřebují takovou jakoby přísnou autoritu, je tady samozřejmě trend partnerského přístupu k dětem, tak co podle vás ty dnešní děti opravdu potřebují? Míšo? Já řeknu. Budu se snažit mluvit. Teda. Když to vezmu z hlediska teda třeba naší školy, tak my tam nemáme teda učitele, máme tam průvodce. Že si myslíme, že ty děti potřebují vhodné průvodce, které je provázejí tím životem a ukazují jim, nebo jim prostě poskytují prostor do toho, aby oni se mohli sami najít svou cestu. Tak to je takhle jako za nás, naše filozofie. Můžu, tak já jsem za ty roky vypozorovala, že děti potřebují pozornost. Jako pozornost jednoho dospělého k sobě. Jeden na jednoho. Si myslím, že je ideální, protože prostě taková, i když mluvíte ke třem dětem, ke čtyřem, k pěti, tak vždycky je nejlepší vztah. Jsou děti tak introvertní, že čekají až na chvíli, až všichni odejdou a v té šatně se tak dlouho loudají, aby vám mohli sdělit něco intimního. A pak to jsou ty nejkrásnější chvilky. Takže pozornost, kterou třeba dnešní rodiče zanedbávají. Já naprosto souhlasím, já ještě bych to jako k tomu slovu pozornost, ještě bych ho doplnila slovem přítomnost. Že potřebují prostě naší přítomnost. A to není žádná sranda. Protože my jsme jako hodně často nepřítomní. Tak já souhlasím samozřejmě se všema těma názorama přede mnou. A doplňuji k tomu jenom, že děti potřebují krásné prožitky s lidma a se svýma vrstevníkama, na kterých pak můžou stavět celý svůj život. Tak já taky teda se vším souhlasím, jenom ještě bych to ještě možná ještě... Ne, já jsem si uvědomil přítomnost, že to je fakt dobrý, protože si mnohdy jsem se přistihnul, že najednou, jako že tam jsem, ale vlastně jsem nepřítomen tomu, co to dítě vlastně jako říká, nebo jak na mě reaguje, nebo co mi vlastně sděluje, takže to si myslím, že je velmi důležitý. A já tam mám teď furt, jako i když občas nám to nejde jako rodičů, nebo jako těm, kdo jsme s těma dětmi, občas tomu nerozumíme,
tak já to podstatný tam považuji ten vztah, no, že když pak jako, že to není úplně jednoduchý vždycky, ale když pak je tam ten vztah a fakt jako, když to tak řeknu, ten, ta láska, když to tak vlastně řekne, tak, tak je to nějak, i když to okolo třeba trošku drhne, tak to je to podstatný, to dítě potřebuje. To je hezký, že to slovo láska řekl chlap. My to všichni máme v hlavě, jo? On řekl to. Jo. Já chci jenom připomenout, teď je okamžik a prostor pro vás. Pokud máte nějaké otázky tady na do našeho kruhu, tak prosím přihlašte, nebo spíš zakřičte, protože my na vás moc nevidíme. Jo? Tak se prosím klidně ptejte. Jo? A pokud můžeme možná trošku rozsvítit v sále. Tak, super. Teď už se neschováte. Tak. Takže prosím, dejte mi echo a já vám ráda předám slovo. Tam je otázka? Ne? To se zdrpala? Nebo komentář, ještě to, co komentář, jsme neřekli. Komentář, co jsme neřekli. Já bych možná Davida Bartuška poprosila. David Bartušek z Brna. Máš otázku? Já se zeptám, protože... Zapojím se do diskuze tím, že se vším souhlasím. Ale dobře, řekli jsme, že musíme mít vztah s těma dětma, musíme je mít rádi, milovat je a to není určitě jednoduchý, čím dál jsou od nás pokrevně a v nějakých stazích, tak jak to budeme dělat? Jaký na to máte metody? Nebo jak to děláte? Jako mimo rodinu. Mimo rodinu, no, ve škole, ve školce, v hudební škole a tak dál. Jak se tvoří vztahy? Já nevím, jestli tomu dobře rozumím. Jako, jak se ty vztahy kultivujou, nebo jak se udržujou? Jaký máte příběh? Příběh, kdy se vám podařilo vytvořit nějaký takový vztah s tím dítětem? S dítětem svým nebo jakýmkoliv? Plný vztah s dítětem nebo s někým, koho učíte? Jo. No, zase, no, já se jdu zpátky k tomu, k té zkušenosti s těma dětma čečenskýma, protože to byl hodně velký krok do neznáma. Protože my jsme jako se rozhodli, že první akci toho našeho sdružení, kterou uděláme, tak je, že sem přivezem děti z utečeneckých táborů, které jsou na hranici, byly na hranicích Inguška a Čečenská. Původně jsme to chtěli udělat jenom proto, aby jsme je vytrhli na chvilku a prostě polaskali tady a ukázali jim, že je jiný svět. A pak se z toho vyklubilo taneční turné, protože s těma dětma už bylo pracováno, protože tancovali tam v tom lágru. A samozřejmě, že to bylo velký riziko, protože jsme stáli před otázkou, jestli děláme dobře, že jim vlastně ukážeme něco, co v životě neviděli, protože vyrostli teda v té válce. A jestli prostě ten krok není příliš rizikový, protože my jsme jim opravdu chtěli dát tu lásku a chtěli jsme, aby poznali jiný vztah. Jo. A vlastně ten příběh pokračoval dál tak, že když oni odjeli, tak my jsme si uvědomili, že prostě to je větší možná odpovědnost, nebo prostě jsme si uvědomili teprve potom celou tu míru té odpovědnosti. A to řešení potom přišlo, i když nebylo jednoduchý, ale bylo mi jasný, teda mně bylo jasný, abych mluvila za sebe, protože jsem s tím měla velký problémy vlastně i s kolegyněma. Potom přivezli jsem zase znova v odstupu několika let. Vlastně ty děti se rozprchly, dostali se do věku puberty a dospívání a my jsme chtěli, nebo já jsem ten důvod, proč jsem vlastně prosadila ten další výjezd jejich sem a vlastně vypátrání jejich, tak bylo vlastně dořečení toho vztahu. Prostě v podstatě investovat, když se řekne A, tak se musí říct B. A investovat do toho, do té míry, že jsme prostě měli garantováno, že ten vztah vlastně už nezmizí, že ty informace o tom jiném světě, o tom optimu, protože vlastně my jsme chtěli do ně dostat to poselství o tom optimu, i když jako zdaleka si nejsem jistá, že to je optimum, co my žijeme.
Ale v podstatě tu informaci o té lásce, o tom vztahu jsme chtěli, to bylo to hlavní, co bylo důvodem, že jsme sem je dostali podruhé. A tak. A je to tak, že prostě už víme vlastně, že ten vztah nezmizí, ten bude pro těchto 24 dětí navždycky. Tak. To je můj příklad, můj příběh. Nevím. Já tak nevím. My jsme, já třeba řeknu teda příběh toho, jak jsme založili občanské sdružení Pomozme si sami, který jsme vlastně založili při základní škole v Černošině ze začátku. A šlo vlastně o to, protože jsem tam učila výtvarnou výchovu a s těma dětma jsme dělali různé projekty a to jsme všichni viděli, jak to dopadá s památkama kolem nás, protože tam bylo v té době asi tak téměř 50% kostelů v diecezi biskupství plzeňském v havarijním stavu, tak jsme začali s dětma si povídat o tom, že vlastně jsme našli takový příběh v Leskově, v kostele, kde z oken vitráží, které tam byly, zůstaly jenom dvě lidské ruce, které se sebe navzájem dotýkaly. A tak jsme si začali říkat příběh o tom, že lidské ruce ten kostel postavili, lidské ruce dovolili, aby byl zničený a zase jenom lidské ruce mu dokáží vrátit jeho bývalou krásu. A to se tak jako odvíjí a rozvíjí už asi od roku 2000, no tak to už je nějaký ten rok. Tak jsou to prostě, myslím si, že co na ty děti působí, jsou právě ty příběhy. Příběh něčeho, co jako vidí, můžou to nějakým způsobem uchopit, je jim to jasný, že prostě z toho třeba vyplynula další věc, že napsali takovou pohádku, jak jedna jediná koruna zachránila kostel a vlastně jsme si spočítali, že 56 tisíc obyvatel na Tachovsku, kdyby dalo každý měsíc korunu, tak prostě se dá krásně opravovat. Ale nikdy se nám to nepodařilo teda získat 56 tisíc za měsíc, ale je pravda, že myslím, že teď máme na účtu asi 280 tisíc a že se nám teda jako podařilo získat, máme sbírku veřejnou a do té sbírky se nám podaří každoročně získat, tak já nevím, maximálně těch 50 tisíc za rok. Ale je to takový příběh, který už tam nějakým způsobem běží. Já nevím, to by mohl říct třeba Honza. Spíš jako zvenku, jak to lidi vnímají zvenku, než já, jak to vnímám zevnitř. Ale je to příběh, který je poskládaný z energie lidí, že okolo. Určitě. Určitě to ano. Že to není vlastně jako grantová záležitost. My třeba pro ten kostel v Leskově děláme každoročně sbírku Tříkrálovou, kterou se mnou chodí děti. A nikdy se tam Tříkrále nechodili v tom Leskově, teda poválečně až teď. A vlastně teď už chodíme nějakých taky 10-15 let chodíme. Už je to druhá generace králů, která chodí. A jsou prostě i ty lidi, ze začátku jsme je vybrali třeba 1000, 2000 korun a teď už vybereme třeba 15 na ten kostel. Ale vzhledem k tomu, že neměl na začátku střechu a vlastně je ve hrozně špatném stavu, tak samozřejmě máme teprve střechu na presbytáři a střechu na věži, ale nicméně to pomalu narůstá. A je to prostě tak, jak říkáš, energie a prostě sdílení toho osudu, těch památek, ale i těch lidí, protože vlastně oni si tam, ta generace, která tam teď vyrůstá, zasazuje svoje kořeny. A já říkám vždycky, když ten příběh toho okna, tak
když vyroste zase generace, která udrží kámen a vyhodí ho tak vysoko, že dosáhne to okno, tak se s ním musí začít znova pracovat, protože to jinak nejde. A je to nekonečný. Nekonečný příběh. Šárko, Míšo, nechcete odpovědět ještě na tu otázku? Davidovu? Jak se tvoří jak budujeme vztahy? Vztahy s dětmi mimo ty intimní kruhy? No, těžko říct, no. Taky oni by mohli říct, jestli my si můžeme myslet, že jsme vybudovali vztah a děti na nás kašlou, že ono to na nás hrajou taky. Taky máme takový filuty. Ale asi je to o tom, že nic nehrajeme, jako my dospělí, kteří přistupujeme k dětem, nebo že jsme sami za sebe, že dokážeme uznat i svoje nedostatky, svoje... Mně už to teď nedělá problém, protože všechny děti mluví všemi jazyky a rozumí všem počítačům a všemu, takže já se ráda nechám poučit. A oni mají radost, že mě poučili a to zase se vybuduje vztah. A ne, je to opravdu o tom, že dejme tomu, jsem pravdivá a oni to poznají a jsem ráda, když se ke mně ještě hlásí a nepřejdou na druhou stranu chodníku, když mě vidí. Ale já taky pracuji v oblasti, která je výjimečná v tom školství. Ta výtvarná pedagogika je prostě specifická a já mám úplně zkreslený pohled na děti, protože mám pocit, že prostě tam přicházejí všechny úžasné bytosti a tam, nevím, vždycky i ten, kdo se projeví jako trošku nějakej, tak je zase jinak zajímavý, takže třeba sobec, že jo, ale krásně kreslí a já musím mu pochválit zase, i když bych mu zatěla, tak prostě musím uznat tu jeho zase kvalitu v jiné oblasti, takže každý máme své plusy a minusy, stejně jako my dospělí, tak i ty děti a tak nějak spolu žijeme, no. Já už to tak vidím před tím důchodem, tak pozitivně. Takže dobrý. Děkuji. Ještě někdo? Mě by zajímal ještě Davidův názor. Máme Míšu tady ještě? Míšu určitě. Já jsem jenom chtěla zase, že se hodně tak, jo, že dost rezonuju s názorem Šárky, že vlastně i v té vlastní škole a školce jsou specifické děti a že vlastně my tam nepřijímáme jenom ty děti, ale i celý rodiny, celý příběh celý té rodiny. A že vlastně i když z jakýchkoliv důvodů od nás odejde nějaké dítě, že se přestěhují nebo prostě změní, tak s náma dál zůstává, že vlastně jezdíme několikrát do roka na různý pobyty nebo na různý prostě exkurze a že to společenství roste a že vlastně myslím si, že ty děti tam dokážeme vidět, opravdu vidět jejich podstatu a že se k nám jakoby vracej, nebo že vlastně pořád je přitahuje to společenství a že to roste. Tak to jenom tak jako za nás. No. Ještě dovětek. Důkazem je toho i tady teďka to, v čem jedeme, protože mý žáci to dali na Facebook a teď to letí a prostě už to všechno vědí všichni a já vždycky přijdu někam a oni už mi to všechno hlásí ze všech stran, co to na mě, ze těch milion dětí, co už jsem odučila, už to všechno přečetli a dobrý. Davide? Tak já jsem si jenom uvědomil, že vlastně někdy zažívám to, že co mě na tom dítě třeba rozčiluje nebo něco mě naštve, tak je to nějaký moje osobní téma, že mi to tak jako něco, takže porozumět nějak sám sobě, což je, myslím, že cesta taková nekonečná. Takže to mi pomáhá a zároveň porozumět tomu dítěti, že nikdy, když to dítě zlobí a krade nebo něco, tak o něco si říká, tak to si myslím si, že když tohle to nastane, tak se dá v tom vztahu pokračovat. A zároveň si myslím, že to, že zažíváme jak ty radosti, tak někdy ty těžké chvíle, že
a přežijeme je všichni společně, tak že to ten vztah právě dělá. Takže to je taková jako pro mě věc, když už jsme třeba i s Míšou byli jako hodně, hodně na dně, ale nějak jsme to vydrželi a nějak jsme v tom zůstali, tak potom mám pocit, že ten vztah byl asi o to silnější a hlubší. No. Tak poslední otázka, jestli nemá nikdo z publika, tak budu mít já. Já jsem se chtěla zeptat na to, my vlastně věříme v to, že ten individualistický způsob života, který je součástí toho mainstreamu, který nás obklopuje, že není udržitelný a že potřebujeme vlastně se naučit žít v jakémsi společenství, ať už je to obec, nějaké sdružení, nějaká komunita, škola, cokoliv. Co považujete za nejdůležitější, jak vlastně toto nastartovat i u těch dětí, aby vlastně pochopili, nebo aby to chtěli? Aby nechtěli prostě se zavřít k počítačům, ale aby chtěli sdílet věci, aby chtěli chodit ven s ostatními, aby chtěli jezdit na tábory. Jak je vlastně naučit tu schopnost, kterou my si plánujeme nebo chceme od sebe, být spolu? Asi nabídnout jim tu příležitost, jo? Nenechat ty děti ležet, ale nabídnout jim tu příležitost hned, jak je to možné, a různé možnosti zkoušet a to dítě se někde chytne. Dneska to spousta rodičů dělá, že zapíše děti v 5 letech už do všech kroužků a čekají, co to s nimi udělá. Někdy je to zahltí a znechutí naprosto, někdy prostě zůstane jeden ten obor. A já si to taky neberu osobně, když holčička, která chodí na tenis, na výtvarku, do angličtiny, na koně a do hudebky, že pak řekne, že už toho má moc a že se musí věnovat, i když je třeba pro mě výborná, tak já si to nevemu osobně, že třeba vzdává zrovna třeba ten pobyt s námi. Takže asi těm dětem nabídnout a oni se někde chytí. No. Podpořit je a dát jim možnost výběru. Neřídit to vlastním já bych chtěl, aby, že nechat to dítě dýchat. Právě, že tohle to se fakt nedá jako naučit, že to je organický proces hodně, ale ta zodpovědnost toho rodiče teda je a opravdu nabízet ten prostor pro to, aby tam vzniklo to zaujetí, ale potom taky jako ho kultivovat, vlastně udržovat ty hranice. Když člověk to zaujetí vidí, tak jako... A někdy to je dost trikózní. Já se teď to moje 12-letý dítě vlastně letos poprvé po 4 letech odjelo, přijelo šťastný z tábora. Jo. Jinak všechny tábory, skauti, všecko. Uf. Že letos poprvé se to povedlo. No. Je to ohledání. Je to ohledání a potom taky asi potom učit ty děti, jako když už jsou pro něco zaujatý, aby byli schopní se rozhodovat a aby byli schopní jako to už potom jako asi nastupuje ten správný rodičovský ta role. Jako prostě dohlížet na to, aby vůči tomu tvoření jako tento dítě bylo zodpovědný. Můžu. Já si myslím, že vlastně všechny děti na to čekají, aby jsme je vyzvali k tomu, aby přišli a mohli s námi něco tvořit. Že sice je věk, kdy teda vlastně ty počítače jsou strašně moc, jsou obrovská konkurence pro nás, pro všechny, ale jako stejně to nemůže nahradit ten proces, který probíhá, když to dítě přijde a tvoří něco venku nebo kdekoliv. Já jim vždycky říkám, život je tam venku, tady ne u toho počítače, tam musíš. A oni vždycky dělají, babi, jo, ale prostě pak, když je člověk vytáhne ven a začnou něco s vámi dělat,
tak vidíte, že jsou šťastní a že to prostě právě chtěli. Že chtějí být s těma dospělýma a ten dospělý by měl být prostě v dispozici. A je to těžký. Být jen neustále k dispozici. Je to o té přítomnosti a je to prostě o tom neustále přemýšlet o tom, co budeme zítra dělat. Což znamená samozřejmě dost přeskupení světa dospělých a světa práce. Samozřejmě, jsme to hodně byli schopni a měli na to čas. To určitě. To určitě. No já jsem si uvědomil, že teď, že vlastně v některém věku těch dětí je to takový jako jejich úkol, aby jsme my byli trapní a dotáhnout do toho společného je někdy těžký, ale zároveň máme zkušenost, že potom, když už se to teda jako nikdy jde, tak pak ten zážitek toho společného nějakého zážitku a výletu bývá docela fajn. A nikdy taky ne, takže nikdy jsou prostě z toho otrávený. Ale spíš jsme si uvědomili, že než takový to individuální, co jsme třeba měli u Štěpána umadli, tak jsme teď spíš u toho nejmladšího snažíme se najít něco, kde je ve skupině a kde je jakoby ve vztazích nějak dlouhodobě, kde by mohl najít vlastně kamarády a nějaký jako dlouhodobější vztahy, protože když Štěpán chodil na klavír, tak to byly etídy a furt na klavír, ale vlastně tam byl sám a neměl tam to moc možnost navazovat nějaký jakoby další kamarády a známosti, takže a pak, jak tady bylo řečeno o hledání a o doufání toho, že někde něco chytne a zároveň i o smíření toho, že to prostě teď v současné době je pro ně důležitý do určitý míry, aby byli zase v kontaktu s těma vrstevníkama, tak ono to možná i něco přináší, nevím, ještě já moc nevím, protože taky to moc jako se v tom úplně nevzlížím nebo nějak to moc nevyužívám, ale možná jim to něco dává. No, já teda mám malé děti a pracuji vlastně s poměrně malýma dětma, takže u nás funguje opravdu připravený prostředí a prostě autenticita, že nic jim jakoby nevnucujeme, ale nabízíme možnosti a ty děti prostě jsou na to zvyklí a fungují a všechno je baví a do všeho jsou jakoby hrnou. Takže teď vlastně tak koukáme na ty jejich senzitivní období a na jejich nějaký dary a talenty, jako jakým směrem půjdou, ale myslím si, že to přichází úplně přirozeně, že to není potřeba tlačit na pilu někde. Cítím jakoby tohle jako nějaké ohrožení. Jako, myslím si, že to je dobrý za mě. Tak finish. Poslední otázka. Tak, jo, jo. Chceš to nějak oglosovat tady tenhle ten blok tohle? Tak já mám teda na vás poslední otázku úplně jenom krátce. Vaše přání nebo vaše vize, kterou chcete poslat právě směrem teda k tomu dospělý dítě, toho, co tvoříme vlastně, jaký vytváříme prostředí, podmínky pro naši budoucí generaci. Tak úplně jenom krátce. Tak snad vytváříme, ne? No samozřejmě, že bychom chtěli, aby se před nimi rozprostřely růžové zítřky. Nevím, no prostě snad se nám podaří to, v co jsme doufali, že se nějak zúročí to, co jsme celý život dělali a nevím. No to, co věříme, jestli předáme, nebo jestli se nám to podaří, netuším, nevím. Snad jo. Nějaký záměr to má, že tady jsme na světě. Děkuji. Teďko, jak byla ta otázka? Jsem se tak... To je přání. ...který se týká vlastně dětí a té budoucí generace. No, moje přání. Já mám přání jenom jako být pravdivá a předávat to dál. Asi všechno. No, já zase, mě napadají jenom dvě slova teďkon, protože ona ta otázka je taková, jako by vyžadovala nějakou velkou myšlenku.
No, tak já bych jako zachovat schopnost pokračování třeba. No, nějak tak. Zdraví. Hlavně zdraví. A to je teď pro mě aktuální. Duševní, fyzický. A schopnost soudnosti. Protože to myslím, tady v té společnosti trošičku máme deficit. Takže ta schopnost. Jak říkala Eliška Krás, Nohorská, zdravý smysl. No. Když vy to všechno vždycky řeknete přede mnou. Tak jenom si potvrz opakuješ. Dej tam berana. Já doufám, že jim předáme ten svět aspoň takový, jaký jsme dostali my. A to už se nám asi moc nepodaří možná, ale myslím, že bychom se všichni měli snažit, aby jsme jim předali to, co jsme dostali. Aspoň tak. A teď to nemyslím jako ani na památky, ani na krajinu, ale prostě na všechno. Já jenom doufám, že pochopíme, že nemůžeme do nekonečna brát a že musíme taky dávat. No, jo, jo, jo. No, tak asi jo, a jenom ještě bych jim přál, aby prostě měli radost. A možná taky bych si přál, když se jim něco nebyl líbí, tak aby se ozvali. No, ale aby se radovali. No. Řekl to krásně. Co já bych přála za sebe? No. Já bych si přála, aby jsme byli schopní v těch dětech nezabíjet, co v nich je právě to krásné, co na nich obdivujeme, to znamená fantazie, kreativitu, autenticitu, přirozenost. A protože mám dvě malé dítě, tak vím, že to nejsou fráze, protože si člověk přečte v podstatě na každém rohu, ale oni toho opravdu ještě jsou schopní, tak aby jsme prostě my jim to neokrajovali. Já jinak moc teda děkuji všem, kteří seděli v našem kruhu a pozdíleli. Jinak samozřejmě my jsme tady vybrali jenom určitý výsek příběhu Šárky Hrouzkové, Míši Formanové, Jany Hradílkové, Mirky Válové a Davida Svobody. A určitě vás zaujali, inspirovali, takže si můžete samozřejmě si přihřeju poličku přečíst jejich příběhy, podívat se na jejich vizitky na www.učímesepříběhy.cz.